Podle aktérů s politikou spojený skandál s narychlo odvolanou ředitelkou technických služeb teď řeší i v Kostelci nad Orlicí. Ta je přesvědčená, že vyhazov hodinu před volbami dostala právě kvůli politice. Více už v reportáži Filipa Pultara. Ještě před 14 dny městské zastupitelstvo Kostelce nad Orlicí Milenu Tarkovskou veřejně chválilo. Jako ředitelka technických služeb dokázala letos ušetřit 750 000 korun. Včera, hodinu před začátkem voleb, byla na hodinu propuštěna. Výpověď mi nebyla dána do ruky, nemohla jsem si ji ani přečíst, tam nebylo mi dán prostor, musela jsem odevzat okamžitě klíče. Tajemník města nám výpověď potvrdil a prozradil i údajné důvody. Úmyslně navýšila cenu, kterou zaslala dodavateli. Bylo tam rozdělování objednávek, majetkové útoky na majetek zaměstnavatele. S volbami prý výpověď nemá nic společného, byť paní Tarkovská kandidovala za jinou stranu než vedení města. Pátek byl zvolen vzhledem k tomu, že jsme to věděli už od pondělka, výslovně proto, abychom nepoškodili ani hnutí, za které paní Tarkovská kandiduje, ani její kandidaturu samotnou. Jenže podle Mileny Tarkovské ji tajemník začal šikanovat už před 3 měsíci, a to potom, co odmítla kandidovat za jeho politické uskupení. Byly odebírány postupně pravomoce, které bych měla mít jako vedoucí technických služeb. Na mě byl opravdu nátlak, abych odstoupila sama z té funkce. Město chce podat trestní oznámení. Milena Tarkovská zase chce dokázat, že výpověď dostala kvůli politice. Filip Pultar, Televize Nova.